Zdravím u dalšího videa. A dneska vám chci ukázat jednu věc. Psali jste mi, že jsme patanku snědli, že jsme dali do parku. Není to pravda, my pořádáme rodeo. Eliška se tady jako kovbojka učí jezdit na krávě. Je to divoká jalovice. Podívejte se, jak ona furt běhá, nepostojí. Jo, tak podívejte se na to. Takže žádný párky, nebojte se nic. Patanka je naše a tam už naše zůstane. Ta. Jo, takhle prostě se jezdí. A můžu se trošičku i rozběhnout. A opatrně, protože ona umí rychle běhat. Viď? Tak, patanko. Hele, pojď sem ke mně honem. Obě, pojď. Tak, umí to rychle běhat, jasný. Ježka musí vyvažovat. Tak. Je to skoro jako na koni, co? Jo? Podívejte se na to. Takže takhle my tady jezdíme. Líbí, patanko? Jo? Co? A uteču, honem ti uteču. Pojď. No pojď honem. No jo, je to tordahlavá jalovice. Jak si řekla, že nepůjde. Tak se jí nechce jít. A teď uteču. Neuteču, nechce běhat. Pojď, honem, běžíme. No jo. Toro. Paráda. A nějak zvedá ocásek, jestli nebude chtít taky na záchod. Viď? No jo. Tak podívejte, já vám dám, že jsme patanku dali do párku. V žádném případě. Kde pak do párku? Tak, jdeme, pojďte, jdeme. Kozy poslouchaj, kůň poslouchá, viď? Hodná holka. Jenom s tou jalovicí trhlavou je to občas těžký. Ale když se zjančí, byste koukali, ta umí běhat. Tak jdeme honem, pojď. Poběž. Nechce se jí. Pojď hezky, jdeme. Nechce. Ale jo, no vidíš to. Pašák. Tak jo, Eliško, tak ji nebudeme trápit. Tak, tady máte jasný důkaz, že platanka v žádných párkách není. Jo, musíte si to pustit celý, nejenom se podívat na nápis, že jsou tam napsané telecí párky, a z toho usuzovat, že je patanka v párkách. Tak to teda ne. Tak jo, takže jste viděli, že jsou všichni v pořádku a Ježka si tady hraje prostě na kovbojku. Patanka chudinka to takhle toleruje, viď? No jo, ona je hodná, holka je to. Tak jo, takže Eliška jako kovbojka zamává, mějte se, pořádně zamává, to je ono, tak se vám daří.